spí, protože ale už teď spí, vole. Pojď kumáčku. Vole, a jdu spát. Kuření. Ale dělá to důležitě tam. Jak to jde? Pořádek. Mario, vole, to Sedem. Erární prádílko. No. Potřebovali pozvat právě Vanole. Hulánku, pojď ke mně, Počkej, ať si Jirka slíkne v Jdu klidu. spát, ty vole. Jirko, slíkni se, ať se trefí. Bravo. Jdu. Já. Já jsem musel očistit sebou, teď spát, ještě jdu spát. Kurvo jedna. Myč. Ty krávo. To je výzva, vole. Ne, to nedá. Ty jsi se ptouší, víš? Právě, že to chce. Hele, udusím. Kurva jedna. Kurva. O, vidíš to. Vyspát, jak vidíš. Chtěl jsem říct pořádek, vole. Jak ho otočil vzduchu, takový vozem plác. Tak ti to červenilo čelo. Vole. Je svině, ty vole. Ty kulačí, kam to je? Počkej. To je vojna, vole. To je vojna, říkám, vole. Bojujeme se šikou. To si někde neřek hříbeček, ty vole. To je vojna. Tak ho švihni už. A Jiříko to neuděláš. Nezáží kobru bez toho, ty vole. Ale Jirka to neudělá. Jirka to neudělá. Tady. A už nějaká... Jirko, aspoň se zuj. Zjdu se, neboj. Uvane, co ty? Co? Neudělal bych ti to. Ty říkal, vždycky se jistý, bro. Máte bratří. Nazdar svině. Děkuju.